Dobré odpoledne. Vážený pane předsedo, vážení delegáti, dámy a pánové, vzácní hosté. Musím se přiznat, že i mě nikdy v životě nenapadlo, že budu svého syna někdy titulovat vážený pane předsedo. To je... Všechno se člověk teprve musí naučit, takže já v zralém věku se dostávám do této éry. Já bych vám chtěl poděkovat za pozvání na vaše dnešní skutku historické shromáždění. Přijel jsem za vámi do Brna proto, abych vám vyjádřil svou podporu a abych svou přítomností demonstroval svou solidaritu s ambicemi vašeho hnutí. Jsem tu, protože jsem jeden z těch, kteří připravili podklady pro téma zahraniční politiky vašeho hnutí. Do dalších věcí se vám moc plést nebudu. Syn, teda pan předseda, by mi to ani nedovolil. Přijel jsem do Brna do Stíny, kdy jsem o den zkrátil svou cestu. Zároveň jsem se panu kardinálu Dukovi omluvil z dnešní účasti na svatováclavských oslavách ve Staré Boleslavi. Chci tím zdůraznit, že mi o úspěch vašeho politického seskupení skutečně jde. Domnívám se, a jsem si to ověřoval v průběhu dnešního dopoledne, Domnívám se, že se zde dnes sešli lidé, kteří se stejně jako já necítí dobře v naší politice, kteří se nemohou smířit s chováním a jednáním našich politických stran a kteří už delší dobu nemají koho volit. My, kteří jsme zde, doufáme, že se Trikolora natolik prosadí na naší politické scéně, že bude rozumné jí volit. Vyžaduje to však ještě mnoho práce. Jste teprve na začátku. Sešli jsme se zde i proto, že začínáme mít vážnou obavu z toho, co se ve světě kolem nás, jak v naší vlastní zemi, tak na evropském kontinentě děje. My starší si myslíme, že dochází k rozpadu světa, ve kterém jsme vyrostli, že dochází k útoku na svobodu jednotlivce, útoku na rodinu jako základní jednotku uspořádání společnosti a k útoku na národní stát, který je předpokladem demokracie. Tuto triádu člověk, rodina, stát považujeme za nedotknutelnou a scházíme se Trikoloře proto, že jsme přesvědčeni o tom, že to ostatní politické strany necítí tak ostře a tak jasně jako my. Trikolora klade důraz na normálnost, na zdravý rozum, na přirozený řád světa, na tradice a na osvědčené principy lidského chování. To je úžasný politický program. Svět kolem nás i u nás je v obrovském pohybu. Napadlo by nás ještě před nedávnou dobou, že dojde k tak absurdnímu ataku genderismu na lidskou podstatu, že se nejrůznější gay parades stanou běžnou součástí našich životů, že západní civilizace zaútočí na samou biologickou podstatu člověka a že místo otec a matka bude používat termín rodič jedna a rodič dvě, že naše země fakticky akceptuje takové nesmysly, jako je pojem klimatická nouze. Že švédská školačka bude vybízet studenty ke stávkám proti vzdělání, že bude zvána do parlamentů různých zemí,
před několika dny i k projevu na Valném shromáždění OSN, že nám bude všechno možné i nemožné zakazováno pod heslem boje s takzvanou uhlíkovou stopou, že budou minulý týden v Praze studenti stávkovat pod absurdním heslem chceme lepší klima. Tyto myšlenky a postoje nevznikly v České republice. Environmentalismus, multikulturalismus, genderismus a feminismus nejsou českými fenomény. Tyto módní ideologie k nám nejsou dováženy z východu, ale ze západu. Trikolora by se měla pokusit proti těmto ideím a ideologiím vystupovat jednoznačně, podobně, jako to už řadu let ve svých článcích a projevech činí váš zakladatel a nyní předseda. Nemůže to být jen na něm. Dovolte mi říci pár slov tématu, pro který jsem byl dnes pozván, tématu zahraniční politiky. Vycházíme ze smutné zkušenosti, že Česká republika dlouhodobě postrádá samostatnou, suverénní a sebevědomou zahraniční politiku, která by vycházela z našich národních zájmů. V předchozích desetiletích jsme si nejprve v područí nedemokratického Sovětského svazu, potom v bratrském obětí zdánlivě demokratické Evropské unie zvykli pasivně akceptovat řešení a rozhodnutí, která velmi často byla v konfliktu s naším národním zájmem. I to by mělo skončit. Od všech dnešních významných českých politických seskupení, od vlivných médií i od povýšeně se chovajících intelektuálních kruhů slyšíme, že nemůžeme jinak, že žádná alternativa neexistuje. Tento způsob uvažování nesmíme přijmout. My jsme přesvědčeni o tom, že slovo národní zájem není žádná prázdná fráze. Naším národním zájmem je něco velmi konkrétního. Jejím zachování České republiky jako nezávislého, suverénního národního státu a zajištění jeho bezpečnosti, územní integrity a prosperity pro současnost i pro budoucí generace. Za základ a prioritu české zahraniční politiky považujeme dobré vztahy s našimi sousedy. Platí to jak pro nadstandardní bilaterální vztahy se Slovenskem, tak pro vztahy se státy Vyšehradské čtyřky. Jsem rád, že jsou zde zástupci Polska a Maďarska. S nimiž nás spojí tragická zkušenost komunismu a tím i odpor k novým či staronovým společenským utopiím. Máme zájem o dobré vztahy s Německem a Rakouskem. Temné a tragické okamžiky česko-německé historie považujeme za uzavřené a rozhodnutí, která byla provedena po skončení druhé světové války, za nespochybnitelné. Odmítáme účelové, takzvaně evropské přepisování německo-českých a česko-německých dějin. Chceme pěstovat dobré vztahy i k historicky a kulturně blízkému Rakousku a chceme rozvíjet vzájemně výhodné vztahy i s dalšími zeměmi světa, včetně Ruska a Číny. Já jsem v té Číně včera ještě byl a zaujalo mě, že všichni vysocí funkcionáři, náměstci ministrů, šéfové bank, všichni začnou jednou jedinou větou. My jsme odchováni jako děti sledováním českého krtečka. To je fascinující věc, na kterou
My opravdu všichni zapomínáme. Současnou podobu Evropské unie považujeme za vysoce problematickou. Víme, že je třeba dosavadní metody a mechanismy evropské integrace od základu změnit. Jsme pro evropskou spolupráci, která je předpokladem stability a prosperity na evropském kontinentu. Zásadně však odmítáme snahu vytvořit za zády evropských národů cestou oslabení a postupné likvidace evropských národních států centralizovaný evropský superstát, novou globální velmoc ovládanou západoevropskými elitami. Současná podoba Evropské unie, jejímž vyvrcholením byla Lisabonská smlouva, přivedla Evropskou unii do hluboké strukturální a politické krize. Demokracie v Evropě je tím vážně ohrožena. Většinu ztracených pravomocí členských zemí je třeba těmto zemím vrátit. Čím méně jich zůstane v Bruselu, tím lépe bude pro Evropu. Netleskejte tak dlouho, já dostanu vynadáno, že mám dlouhý projev. Prosím vás, neprodlužujte to tím. Zásadní revizi zasluhují všechny hlavní pilíře evropské integrace, především euro a Schengen. Prostřednictvím masové migrace, podporované evropskými elitami a Schengenem umožněné, dochází k nevratným změnám ve složení původních národů Evropy. Ani to si nepřejeme pro Evropu jako celek, ale hlavně pro nás i pro země našeho okolí. Máme své zkušenosti s absurditou dotací. Evropská dotační politika navíc není nástrojem pro vyrovnávání rozdílů mezi jednotlivými členskými zeměmi. Stala se nástrojem k získávání výhod na trhu a k jeho narušování. Je semeništěm korupce a nové zbytečné byrokracie. Evropské dotace si nepřejeme. Odmítáme snahy o vytváření paralelních evropských vojenských struktur. Mír v Evropě trvá již 74 let, déle než Evropská unie. Je to především zásluhou NATO. Právě naše členství v NATO je pro Českou republiku klíčem k zabezpečení naší vnější bezpečnosti. Vážení delegáti, opravdu budu už končit. Jsou mnohá vážná témata a zásadní hrozby, na které naši spoluobčané očekávají jasné a jednoznačné postoje a stanoviska. Věřím, že se jich dočkají právě od vás, od Trikolóry. Vyžaduje to práci, elán, racionální chování a jednání. Přeji vám, přeji Trikolóře, aby se vám toto dařilo. Děkuji za pozornost. Stop.